Jak chceš. Už jsi dojedl? Děkuji. Jak všímavé. Dala by si čokoládu? Jo, jasně. Díky. Promiň, málem jsem ti zasedla místo. Opravdu? Ani jsem si nevšiml. Dej si čokoládu. Díky. Jsi až příliš slyšet. Moc mluvím, už si dám pusu na zip. Děkuji. Čokoládu? Ano, prosím. Ahoj, Kim. Jo, já... Víš co, počkej, vezmu si ten hovor do chodby. Čokoládu? Děkuji. Neuhodla bys, koho místo tebe přijali. Tak hele, já vím, co děláš. Vážně? Ano, ty prostě odměňuješ Penny čokoládou za to, co ty sám považuješ za správné chování. Velmi dobře. Čokoládu? Ne, nechci čokoládu, Sheldone. Sheldone, nemůžeš cvičit mou přítelkyni jako laboratorní krysu. Vlastně se ukázalo, že mohu. No, ale neměl bys. Tobě se prostě nic nelíbí, že, Leonarde? Nelíbil se ti můj poslední přístup k ní, tak jsem se rozhodl uplatnit operativní podmiňovací techniky na základě Thorndikea a B.F. Skinnera. Příští týden touhle dobou už bude umět vyskakovat z bazénu s nafukovacím míčem na nose. Ne, tohle skončí teď hned. Přestaň, já neříkám, že jí doopravdy necháme skákat z bazénu. Myslel jsem, že bazinga byla zřejmá. Jenom ladím její osobnost, upravuj neotesané hrany, pochop to. Ne, kámo, Penny upravovat nebudeš. Chceš tím říct, že mi jako zakazuješ aplikovat na ní neškodný, vědecky ověřený postup, který nám zlepší život? Ano, přísně zakazuju. Zlý Leonard. Hele, používáním kladné motivace z ní mohu dostat tohle chování už do týdne. Ne. A s negativní motivací to zvládnu, než půjdeme spát. Přece jí nebudeš stříkat vodu do obličeje. Kde pak? Ovšem, že ne. Mluvím o slabých elektrických šocích. Žádné poškození tkáně. Na to zapomeň. Ale no tak. Netvrď mi, Leonarde, že ti ani trochu neláká vyhlídka na vytvoření lepší přítelky. Ne, neláká. A kvality Penny, jak dobré, tak špatné, z ní dělají toho, kým je. Jako třeba ten smích o vysoké frekvenci? Ano. Nebyl by lepší hrdelní chichot? Prostě nebudeš měnit Penny smích. Ne, to by bylo nepřiměřené. Chtěl jsem jí celkově snížit hlasový rejstřík. Promiňte, kluci, ta holka je trhlá. Zopakuj to. Trhlá. Trhlá? Jo, trhlá. Dej si čokoládu. Děkuju. Jdu si ohřát hrnek mléka a pak jdu do hajan. Doufám, vážení, že budete-li se v noci oddávat milostným hrádkám, snížíte hlučnost na minimum. Ovšem. Děkuju. Jsou tak výborné. Neuvěřitelné.